Mám ruce v kapce, ty vole, tak nehodím si brabce, protože vám držím palce. Slovenské mistrovství, znadění a hlavně čeští diváci. Letos se usadila v Glory, jsem se musela trochu uklidnit a přizpůsobit svůj styl jízdy, ale samotné ovládání Glory je podobné. Trka má před závěrečným podnikem sezóny na druhého osmnáctého kvizmála 20 bodů. Má 90 bodů, vír je ale dokázal vystavit startovní do čtvrtého místa startovní 42, Gabriela Jilková, její kvalifikační čas číslo 1, startovní číslo 6, držitelů stále Tomáš Chaber junior, jednotřicíka Pranislava Lapinová z místa 10.2.70 Antoní Cus a z místa 11.
kamarádi. Hovno dva nové, rovnej. Tak, rovnej. Já jsem mu dal v jednom pole, jsem dal 500. Zatá. Já jsem říkal, že ten chce dát. Jako jsem si říkal, doufám, že nepojede to v ten pole, jsem dát zatáhu. Já jsem ho chtěl dotlačit. Začátek, jestli vás tady nechají stát za těma gumama, kdybyste něco viděli, tak na mě mávejte, jo? Jo. Já mám zrcátka dolů, kdybych něco viděl, tak...
Ty vole, oni tam nemají hasičák. Ten je jenom v prvním závodě.